vole, někdo mě vyžere, nějaký zbrt, ty vole. We have taken objective butter. I can see transport. We've taken the objective. To je fakt v píči, ty vole. We have taken objective Charlie. We've taken the objective. Don't give it away. Sráče, jde. Look, there, the scout. Oh, nasadou, jde. Spotted the scout. Smrdi, ty vole. That's one of their guys. Enemy scout sighted. Zapomeň, ty zmrde. Ale no, incendiary. O tarafta. Že je to živo? Ano, ano, asi je. Düşman sıhhı yeci. We are losing objective charge. Si kráho. Sorry, zabil jsem vám ho. Ale jde heavy. Já ho nemůžu spotnout vůbec. Je to náš nebo? Není? To není náš. Ten heavy nebyl náš? Počkej, to byl náš, aspoň podle mapy. Jo, je náš čeče. Oni ty mapky jsou ty jsou taky menší, že to není poznat. Tak o tom mluvili předtím s Vitruxem. Tank, o tarafta. Onlarınkilerden biri. Oh, jo, já jdu po něm. Ty koko, to čo bylo? Co jsem to zajebal s nožom? Ty koko, z něho to snad ne. To já mám mini. No dobré. Ježiš, ne! To vám se stalo, že teď se mě to zajebal. Já už jsem se We have taken objective Charlie. That's one of their scouts. Enemy cavalry. You see him? He's got a trooper. You see him? One of their soldiers. Enemy medic! Enemy medic, something!
medica! Jak jsme je vybrali? Medic!